neuspěchejte, my se pro vás přijdeme. Díky. A jako další je to tady Bulová Adriana. Ciprová Barbora. Teď nám pojď říct, co se nám přinesla. No. Pantal, no. Dobře. A nic víc se nám nepřinesla. Je vás jenom 15, 30 věcí. To už se normálně nevěděl. Ne, ne. Já si taky byl, že co se děje? Hanče, co se děje? Takže mám ještě buzinku a mám strop. Hezký, můžeme se nás. Hezký, ale tam. Dobrý. Tak jo, jsi pasovaná. Jako další je dědová Ema. Potles, potles. A ten pověc, co se nám přinesla. Já si myslím, že dobrý. Druhák Matouš. Tak povídej, co ty? Čokoládový sen. Co si o tom myslí porota? Takový bez nápadu. Málo čokolády. Já si Váně říkám málo čokolády. Třeba potom usnete a ten sen přijde. No, jako poprvé. Já ho našlat nechci. Já si říkám přijde. Je Fajlejz a Vojtěj. Tak povídej. Můžu se učit na mikrofon, tady já mám tři věci. Dobře. Má tři věci. Ale, chemická vazba, pí a sigma, takže SK sigma Olomouc. Tady mám letenku na naši vysněnou dovolenou, kterou jsme dostali všichni a tady jsem si uchoval té rozhodnutí o přijetí na tenhle ústav. Potom tu mám hlavu státu sýr, prezident Camembert. Ještě jsem si vybral čili papričky, protože pan prezident je občas takový ostrý a to... A už trochu sešlej a nevím, jestli smrdí teda, ale... A to je všechno. Tak jako další je Florianová Kristýna. Není. Není. Hejduková Adéla. Povídej, co jsi nám přinesla? Já jsem vám přinesla duhu. Jsi jako myslíš, že ti dáme dva balíčky z kytlosa? Dobře, dobře. Tentokrát se nezeptám poroty, zeptám se obecenstva. Ne! Jste pro? Kdo je protest? Dobře, Kristián je od Kotko. Hele, je to jednodušší. Je tu 10 vajec. Pět jich je uvařených. A jednou si rozklepně v hlavu. No čo? Jednou si vyber. No. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 2, 3, 2, 1. Jako další je Hlídek Tomáš. Není? Dobře. Výchová Lucie. Wow! Šáno! Já jsem něco na oslavu. To je málo. Není alkoholický, protože mi bylo 18. No ale my potom jako moc v náladě nebudeme. S tím, že to neoslavíme. Já myslím na vás. No tak jo, potom říkám pokud. Ještě? Do domu. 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 Do domu
Kaprálová Jaroslava. Není, dobře. Kerigová Ludmila. Ta je, už se dneska jde. Tak povídem, co se nám přinesla? Světlo. A tady je státní hymna, krásně sepsaná. Já si myslím, že ve třídě má bráchu, tak si to dej spolu. Ne, je? Zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká. Tak jako další je tu Topová Andrea. Není, dobře. Odřakovat Svetelína. Procházková Lucie. Hej! Dobrý den. Tak nám pověd, co se nám přinesla. Já jsem vám usušila ty houby. Já se musím podívat, jestli to bylo na sezdu. No jsou tam normální houby. Bylo. Ale počkej, počkej. Ještě něco? Ale tam usušený houby nebyly. Tak já jsem radši sušený, aby se jednou vysvětlil. A to druhý? Co ty brýle? Co to máš na mě? Něco to něco. Za houby. Za houby. Tak šup. Jo, jsi pasovaná. Jde oblákem ještě. Procházková Šárka. Jej, papeles! Tak povídej, co jsi nám přinesla? Tak mořskou vodu, proti tomu jste není co namítat. Jo, stop. Kde jsi pro ní byla? Za den, kam byste jeli? Dobře, kde jsi pro ní byla? Tak... Baltským moři, že jo? Dobře. My chceme z Karibiku. A ještě něco pro nás máš? Dobrá, nejpoužívanější do školní pomůcku? Jasně. Propiska s tahákem. Jasně. Pojďte potlačkáme. Tak jo, jsem pasovaná. Prošková Štěpánka. Dobrý. Rébr Daniel. Rudičková Jana. Etanol. Tak to ne. Který no, může být ne. Nošen do školy. A po kterém se neopijete. Jinak, toto to, musíme to vzít z kraje. Co si o tom myslíte? Ne. Vyber si vajíčko. To je na dvě. Ještě jednou je, tak ujde.
Návyková lávka. A to nezachrání. Káva. Přesvědčivým pytlíčku. Přesvědčivým. Kdyby se mě aspoň uvařila. To je málo. To je málo. Káva. Káva je návyková. Návyková látka. Jako návyková je, ale... Ten etanol nic moc. Etanol je fakt špatný. Máme moc vajíček. Jo, vajíček. Kdo je pro trest? Dobrý to. Je to tvoje. Pardon. Dobře, jdeme na srdáčková hra. Tak Hani, co jsi dělal předtím? 5, 2, 9. Já mám dílet balónem. A to z lásky od vás. Tak to tě potlačíme. Tak jdeme dál. Šénová Charlotte. Není, dobře. Smetana Jan. No žuky. A Šíma Štěpán. Tak povídej, co jsi nám přinesl? Bílá jako s ním jste tam měli, tady má, jsou křídy, akorát se nějak rozbila. Jasně. A pak ještě, co bych se vzal na první rande. To je kondom. Wow! Výšková Julie. Vokáčová Eliška. Tak povídej. Takže já jsem přinesla něco na pustý ostrov. Zapalovač. A hořovický zámek. Až si ten zámek poslala. Dobře, no. Tak počkej. Porota. Jo. Ale dobře, no taky. Opelák Jakub. Zelená Adela. A Zemánková Župy. Jako poslední. Tak Žofy, co se nám přinesla? Neuznáváme. Ještě? Mám něco, co má čtvrtáce ráda? No, tak to je. Ještě jednou bohodobnej potlesk, prosím. Čtvrtáce má nejradši dlouhý přestávky, market, pekárnu, pauzu a potom teprve přichází něco jiného. A já to teda rozhodně nejsem. Děkujeme panu profesorovi. Tak třetíáci. Máte to za sebou? Máte to za sebou a poprosím zástupce třídy, ať si se mě pro něco přijde. Potlesk, prosím. Tak, tady je Podková. Pro štěstí. My budeme ještě chvíli potřebovat, ale my to nějak zvládneme bez ní. Jsou z vás čtvrťáci, užijte si to. Je to pecka. A teď už jenom poděkuju jak za oktávu, tak za nás. A pojďme si
čtvrt hodiny zatancovat.